Tak ahoj, Honza, Metalearning.cz, vítám tě u dlouho očekávaného videa, který se jmenuje Stav mýho portfolia 2024. V tuhle chvíli je začátek srpna 2024, kdy natáčím tohle video. Tohle video vznikalo už někdy 3 měsíce zpátky, ale rozhodl jsem se ho aktualizovat a udělat ho mnohem delší, než původně bylo. Mám tady celou řadu dotazů, které přišly za poslední 2 roky, což je doba, po kterou tohle jubilejní, roční, výroční video nevzniklo. Poslední video máme z Capri, z Itálie, natáčený na Capri, můžeš se na něj podívat v odkazu níže. To první, který vzniklo, tak vzniklo na Madeiře. A ty první 2 ročníky byly takový hodně opravdu jako technický, takový investičně klasický. Pokud se podíváš na videa, které frčejí na YouTube, tak se budou bavit o těch věcech, o kterých jsem se bavil v těch posledních 2 dílech, ať už na Capri nebo na Madeiře. A teďka, vzhledem k tomu, že už jsem v tomhle světě nějakou dobu a celá řada věcí se pro mě změnila, tak ti popíšu možná trošku odlišnou stránku investic. Pokud tě zajímá ten průběh, vývoj mých myšlenek, podívej se na ty předchozí videa a uvidíš, jak jsem to vnímal třeba rok, 2, 3, 4 zpátky. Důvod, proč tohle video nevzniklo v roce 2023, je, že se měnila se celá řada věcí v investicích a nevěděl jsem, jakým způsobem to uchopit, jaký novinky ti v tomhle díle sdělit, protože jsem přemýšlel a zvažoval celou řadu možností, do kterých investovat. Teďka v roce 2024 už mám poměrně jasno. V tomhle dnešním díle projdeme samozřejmě i tu klasickou stránku, jak vypadá moje portfolio, v jakých směrech je zainvestováno, do čeho investuju, do čeho neinvestuju a proč. Ale udělám to trošku jinak. Půjdu skrz ty otázky, které jste mě poslali za poslední půl rok, když jsem zmiňoval, že tohle video budu dělat, a pravděpodobně vedlejším efektem odpovím na všechny tyhle klasické investiční věci, ale budu se snažit to rozšířit i o nějaké otázky, které pravděpodobně jen tak nikde neuvidíš, neuslyšíš, ale já je řeším jako tu klíčovou věc v tuhle chvíli. Takže, portfolio. Nikdy nikomu neříkám, jak velký to portfolio je, ale vždycky udávám rozsah, který je neustále stejný. Je to 10 až 100 milionů korun v tuhle chvíli ve správě jako takový. Od minulého roku a možná od toho předchozího roku, kdy video vzniklo na Capri, tak každý rok se ta celá naakumulovaná energie zvedá, dejme tomu, o plus minus 10%. No, takže ten celek, ta celá suma, která je diverzifikovaná v různých směrech, se zvedá každý rok o 10%. Já ti tady ukážu takový ten kumulativní graf, který si vedu už hodně dlouhou dobu. Já se tady podívám do počítače, od kdy to vlastně je, ten obrázek, který vidíš. A je to hrubě od roku asi 2012, koukám, že ten začátek je 1.1.2012. Tam je vesměs taková ta skoro nula. Jo? Teďka je rok 2024, takže ten vrchol toho grafu je v roce 2024. To je ta energie, kterou v tuhle chvíli spravuju. Každý ten jeden sloupec je půl rok, jo? Takže to je po půl roce ukázaný, jakým způsobem se zvětšuje. Samozřejmě jsem tam skryl ty částky, aby nebylo vidět, kolik to přesně je, protože to vytváří zbytečný spekulace a proto, aby chápal moje myšlenky, ti bude stačit znát ten rozsah 10 až 100 mega. Takže to je takový úvod k tomu, jak velký to portfolio je a jakým způsobem roste. Tak, teďka jedna velmi zajímavá věc. Jakákoliv hodnota, která je saturovaná, už není hodnotná. Tuhle větu si pamatuj, to se ti bude v investicích hodně hodit. A za těch mnoho let, tady od toho roku 2012, uplynulo nějakých 12 let v tuhle chvíli, a za tu dobu se tahle finanční hodnota saturovala, takže přestává být hodnotnou a je potřeba hledat nějaký jiný formy hodnoty. Což je velmi zajímavý milník, který mnoho lidí přeskočí a expanduje dál a dál a dál a ten život jim potom utíká mezi rukama. S tím souvisí ten druhý bod, který tady mám. A to znamená to uvědomění, že čas letí a je vlastně na tobě, jestli každý den budeš tady dál expandovat a naplňovat tenhle graf toho kumulativního efektu, který všude na internetu vidíš jako ten lákavý, protože slibuje lepší zítřky a v určitém ohledu jasně, pokud finanční
hodnota není saturovaná, tak ti to nějaký lepší zítřek přinese, ale v určitém momentě, když najdeš tu hranici, tak si uvědomíš, aha, to už je stereotypní hra, která mě nepřináší hodnotu a je potřeba hledat, jakým způsobem tu spokojenost v tom dni zvýšit. Nějakým jiným způsobem. Takže se investice potom dají brát i trošku jinak, než v těch klasických směrech, typu akcie, ETF, peer-to-peer půjčky, reality, nemovitosti, Airbnb, pozemky, komodity, krypto, ale najednou tam jsou další možnosti, do čeho investovat. Můžeš investovat do svého jídla, můžeš investovat do svého zdraví, do svého workoutu ráno v 8 hodin, do toho, že si zasadíš na zahradě bio ekosuroviny, které jsou lepší než kdekoliv na rohlíku, nebo že si koupíš harpunu a jdeš lovit do moře ryby, protože se nedají koupit. To je vlastně další určitá odnož investičního světa, která ti potom může přinášet hodnotu, protože ty klasické věci jako akcie, ETF, reality už ti tu hodnotu vlastně nepřinášejí. Aspoň ne v té klasické finanční podobě. S tím souvisí i uvědomění, že ten čas letí. To znamená, dneska mě je 37 a otázka, jak tady člověk bude dlouho. A s tím každým dnem, s každým rokem, který vlastně ubyde, tak si uvědomuješ, že ty příležitosti, které máš, nebudou stejný za 10, 20, 30 let. Až někdy ten kumulativní graf jako vyroste do nějakých závratných výšin a ty budeš moct žít spokojený život. Což je to, co se na YouTube často říká. To znamená, jakým způsobem můžeš každý ten rok, když ti je 18, 20, 25, 30, optimalizovat diverzifikovaně ve všech těch směrech. My používáme koncept hry na to v sebevzdělání, v sociálních vztazích, naplňovat si svoje sny, ve financích samozřejmě, v práci, v péči o svoje zdraví. Jakým způsobem to můžeš diverzifikovat a investovat. Každý den je 20, 30, 40, je úplně jedno, kolik ti je, protože nikdy nevíš, jak tady budeš dlouho. Takže se nemá cenu upínat na ten graf, ten kumulativní efekt funguje velmi dobře. Všude to vidíme jako lákadlo, já ti ho tady ukazuju vlastně taky. Ale říkám ti k tomu tu důležitou věc, už to nemá ten efekt. Je důležitý se nad tím pozastavit a uvědomit si tu hranici. Je to velmi těžký moment. Pro mnoho lidí málo kdo tohle má takhle nastavený. Mnoho lidí, většina lidí bude dál fachat 8-10 hodin denně a investovat a řešit, jak to rozmnožit ještě dál, i když už to nemá vliv na tu spokojenost. Tak. Jdeme na další bod. Takže tady jsme zmínili investice do všeho možného. Do záhonu, do tréninku, do toho, co mě udělá život lepší, když si koupím nějakou věc XY. To všechno se týká tohohle bodu. Takže když se podíváš na ten kumulativní graf u mě, jak jde nahoru, tak někdy 2 roky zpátky, v momentě, možná minulý rok, v roce 2023, když jsem chtěl natáčet to video, tak mým hlavním úkolem bylo ten graf nějakým způsobem splošťovat. To znamená investovat do všech těch směrů, do ty spokojenosti jako takový, nereinvestovat ty peníze tolik do těch klasických nástrojů, jako jsou reality, ETF, různý další blbiny v úvozovkách, které sice generují nějakou formu cashflow, aktivní, pasivní, semiaktivní, semipasivní, něčeho vždycky míň, něčeho míň, ale ten cashflow už vlastně není tak důležitý. Jakým způsobem tlumit tuhle křivku, aby až ti bude 70-80, abys naopak neměl tady tu raketovou částku nepoužitou na tom účtu, ale aby si dokázal každý den od svých 20, 30, 40 používat a optimalizovat vlastně ten život v tomhle ohledu. To byl takový velký aha moment pro mě poslední 2 roky. Zaměřit se na to, jak ty peníze vlastně jako utrácet do určitý míry. A jak jsem říkal na začátku, oni i tak rostou 10% za rok, protože prostě byty rostou, ETFka rostou, krypto roste, všechno nějakým způsobem roste. A já nepořídím utratit tolik. Ale velký milník prostě pro mě byl naučit se utrácet víc, dávat víc peněz do sebe, do různých prostě věcí, které jsou spojené s těma aktivitama velmi často. Tak, další bod. Když se podíváš na madejránský video nebo video na Capri, tak to je ještě moment, kdy jsem poměrně dost řešil svět, kapitálový svět, to znamená akcie, ETFka
analyzoval jsem různé firmy, četl jsem si účetnictví, máme na to lekce v kurzu finanční gramotnosti, četl jsem si výkazy, četl jsem si roční dokumenty, přemýšlel jsem o tom, jakým způsobem fungují ty moje firmy, které mám v portfoliu u 3 brokerů, který aktuálně mám. A tohle všechno, i když to umíš, tak ti to zabírá čas. Ty si prostě musíš otevřít ten poč, podívat se na ty všechny čísla u každé firmy, přečíst si ty jejich výroční zprávy, vlastně vědět, jak ta firma funguje, i když není tvoje. Je mnohem jednodušší vědět, jak funguje moje vlastní firma. Jsem jediný, kdo to ví, protože jsem jediný v té firmě. Ale u cizích firm to vyžaduje prostě časovou investici, poměrně velkou. Pokud máš ve svém portfoliu 10 takových firm, tak to prostě musíš nějakým způsobem sledovat. Možná minimalisticky, jednou za půl roku, jednou za čtvrt roku, prostě podívat se na to, přečíst si to, zorientovat se v tom, jaký produkty a služby nabízejí, jak funguje management, jaký jsou jejich čísla, cash flow, všechny tyhle věci. Ruku na srdce. V momentě, kdy ten graf je nahoře a finanční hodnota je saturovaná, chceš tohle dělat? Nechceš, protože máš milion dalších možností, co dělat. Objevil si kupu různých aktivit, které tě mrazí v zádech, takže jdeš radši do moře lovit harpunou, nebo radši si půjčíš plachetnici a jdeš se projet v Sáronském zálivu. Cokoliv zajímavějšího, než sedět u kompu a koukat na čísla, které ti generují další čísla, ale negenerují ti už žádnou spokojenost. Takže tohle vedlo k tomu, že jsem začal zjednodušovat svoje investiční věci, které držím. V tomhle ohledu musím říct, i přesto, že to není super hodnotový, že plošný ETFka na burze fungují velmi pasivně. A za poslední 2 roky jsem do nich přesunul víc kapitálu, to znamená, prodal jsem i nějaký dílčí pozice v klasických firmách, který jsem dřív měl prostudovaný. Vynakládal jsem ten čas na to, abych v tom byl neustále vzdělaný a věděl, jak na tom jsou. A přesměroval jsem to buď do sektorových ETFek, anebo opravdu jako do plošných ETFek. A možná by tě zajímalo, do jakých konkrétně. Já nerad doporučuji konkrétní investice, i když vím, že by to každý chtěl, abych tady sypal ty firmy a všechny konkrétní věci. Já to nerad dělám, protože to ti to sebevědomí nepřinese. Je dobrý, když si na to vytvoříš vlastní názor, když se vzděláš a budeš vědět, že když něco koupíš, tak ses pro to rozhodl ty a ne kvůli tomu, že nějaký mudrc na internetu prohlásil tuhle a tam tu větu. Ale co se týče ETFek, velmi rád investuju za posledních 10 let do vody a do zdravotnictví. To jsou takové jako 2 věci. Čištění vody a všechny možné komponenty, které se týkají vody a zdravotnictví, a nanotechnologie, biotechnologie. To všechno jsou ETFka, do kterých se dá investovat. Ale potom je tam určitá obří část a to jsou ty prostě plošný, obří ETFka, zjednoduše řečeno do všeho, který jsou buď orientovaný na třeba Ameriku, anebo opravdu celosvětový, kam se ty peníze lejou automaticky. A já na to nemusím myslet, můžu dělat nějakou aktivitu, která je mnohem zajímavější pro mě, než sledovat ty dílčí firmy a snažit se mít lepší výtěžnost nebo výnosnost než ten průměr toho trhu. Takže já se radši spokojím s tím průměrem, pokud mě dlouhodobě ty ETFka porostou 8-9% a já budu moct dělat cokoliv jiného, OK, fajn, je to úplně v pohodě pro mě. Možná si tady kladeš otázku, že to není hodnotový, protože v těch plošných ETFkách máš i firmy, které tady, já nevím, vyrábějí cigára nebo těžejí ropu. A jo, je to tak, ale je to nějaká část mýho portfolia, která mě v tuhle chvíli hodně ulehčuje život, protože na ní můžu zapomenout. Jak to funguje prakticky? Já jsem tady zmiňoval, že mám 3 brokery. S tím souvisí otázka jednoho čtenáře, který se ptal, jakým způsobem pracuji s pojištěním vkladů do 100 000, tuším euro, že to je, jak to mám s brokerama. Mám 3 brokery, mám Degiro, mám Interactive Brokers a mám Fiobanku a jejich staříčkej e-broker. O poplatky mě ani tak moc nejde, protože investuju na dlouho. Ale Fiobanka, klasika pro mě, všechno to jsou americké akcie, mám tam podepsaný V8BEN, 15% se daní, automaticky všechno, srážkový daně u dividend. Jediný titul, který tam je, tak je tam ČEZ, který držím asi od roku 2012, který jsem koupil na základě totální neznalosti
ale on prostě vynáší od té doby poměrně slušný peníze. Takže to jsou americké tituly v dolarech. DeGiro jsou eura, čistě ETF, akumulační ETF v dolarech. Akumulační znamená, že ty výnosy investuje to ETF do sebe a nedistribuuje je formou dividend mezi investory. Že to nechceš, je ti 20, 30, 40, ty nepotřebuješ, aby ti přišla dividenda, která se ti automaticky 15% zdaní a ty ji pak vysoce pravděpodobně reinvestuješ dál. A nejseš důchodce v 60, v 70, který si za to bude kupovat skleničku vína na pláži ve Španělsku. Takže je zbytečný danění vlastně na jednu stranu. Takže ty akumulační ETF, prostě tam leješ peníze, investuje se to ideálně nějakým způsobem samo, u DeGira úplně ne samo, tam to jednou za čas udělám, ale třeba u Interactive Brokers to jde takhle nastavit, že se to dělá samo. Interactive Brokers a dolary, plošní ETF, do kterých se to leje samo. To znamená, u jakýkoliv české banky si nastavíš trvalý příkaz na jejich sběrný účet v roce 2024. Tuším, jestli to nemají urajvky, ne, asi to nemají urajvky, kecal bych, ale prostě mají sběrný účet u nějaký české banky, takže vytvoříš si automatický trvalý příkaz, třeba jednou za měsíc, 20. odešli 25 000 na sběrný účet u Interactive Brokers a v Interactive Brokers si nastavíš každý měsíc 21. zainvestuj $1000 do nějakého plošního ETF. Tohle ti automatizuje celý tenhle proces. Takže na to nemusíš prakticky vůbec myslet, kromě toho, že na tom českém účtu, odkud se ti posílá ta automatická platba, potřebuješ mít prostě nějaký peníze. Tohle je něco, co za 2 roky u mě vzniklo a ušetřilo mě to neuvěřitelné množství času. Vůbec na to vlastně nemusím koukat. Což je velmi ulevující a stejně to funguje tím stejným plus minus tempem 8, 9, 10% to jede nahoru a já to nemusím řešit. Protože i když jsem to řešil, i když jsem analyzoval ty firmy, dokážu číst to účetnictví, lekce v kurzech, máme na to celou sérii v investičním kurzu, tak se ti stejně stanou různé věci, které jsou jako úplně mimo, nebo úplně jako jednoduchý vlastně, který v těch číslech třeba nevidíš, protože třeba konkrétně Foot Locker, na kterým jsem měl tuším asi 100%, tak Nike mu rozváže partnerství a najednou to udělá prostě boom dolů a nikdo přesně nevěděl, že se to stane. V číslech to nevidíš, ve zprávách od managementu to úplně nevidíš. Jasně, kdyby jsi studoval nějakou jako diverzitu jejich produktů, tak na to možná můžeš přijít, ale to už vyžaduje jako ten vyšší full time a plno myšlenek a přemýšlení, který já chci investovat někde jinde. Takže z tohohle důvodu jsem velký fanda, větší a větší fanda těch plošných investic, ale hodně to souvisí s tím kumulativním grafem. Jo, pokud bych byl někde dole v roce 2013 až 2014, tak bych pravděpodobně to, co teďka říkám, neslyšel a snažil bych se neustále překonávat ten trh a hnal bych se za těma číslama, protože bych věřil, že to je to hlavní, co mě přinese tu spokojenost. Ale takhle to bohužel nefunguje. Říkám ti to z té praxe a přiznávám, že jsem to měl takhle nastavený i dřív, já sám. Takže ta pojistka 100 000 euro je na každém tom účtu, ale otázka, jo, jakým způsobem by byla uplatněná, nebyla, protože stejně se ti stane, že na každém tom účtu budeš mít časem víc, což je i ten můj případ. 100 000 eur je poměrně jako málo potom v tom aktivním podnikatelském životě, takže tohle úplně neřeším. Jo. Je tam ta hlavní otázka, co když o všechno přijdeš, Honzo. No, když o všechno přijdu, tak budu dál dělat to, co mě jako baví, budu řešit nějaký problém, který budu mít. Nejspíš ten problém bude mít někdo jiný. To znamená definice podnikání, prostě pomoct někomu dalšímu řešit problém. Takže pro mě to není jako strach, to, že jako přijdeš v úvozovkách o všechno, ten nejhorší černý scénář, protože i tak každý den budu dělat to, co dělám i nadále. Nedokážu si představit vlastně využívat tuhle hromadu energie a někde jako sedět na pláži a nic nedělat. A to úplně nejde. Takže to byly 3 broukři, jakým způsobem mám v tuhle chvíli nastavený akciový portfolio. Vlastně jsem řekl skoro všechno. Sice jsem neřekl nějaký ty firmy dílčí, který mám, což si myslím, že není vůbec podstatný, ale řekl jsem ty různý segmenty. Prostě plošní ETF, zdravotnictví, voda. To jsou asi takový ty základy, do kterých se to prostě sype.
Zmiňoval jsem akumulační a distribuční, že celý to moje vlastně akciové portfolio u těch 3 brokerů je stavěný hlavně na tu akumulační stranu. Ale některé firmy, některé ETF prostě vyplácejí ty dividendy taky. Já se na to nesoustředím, ale nevyhýbám se tomu úplně. Každý rok dokládám do daňového přiznání nějakých třeba 10-12 A4 výpisů dividend a vlastně na jednu stranu by se z toho dalo normálně žít. Normálně bych mohl být v důchodu a žít jenom z těch dividend, ale to je takový to hezký lákadlo na YouTube. Ale s tou spokojeností každodenní to nemá absolutně nic společného, takže ty dividendy takhle chodějí na ty účty a jednou za, nevím, 3 měsíce, půl roku to většinou reinvestuju zase do něčeho dál. Vůbec to neřeším. Otázka, která s tímhle přišla, je velmi zajímavá a kterou nemám úplně zpracovanou, je dědická daň z amerických titulů, protože když mě sežere v moři žralok, tak nastává už poměrně jako svízelný problém pro moje příbuzný, protože ty energie člověk zpracuje víc na mnoha místech. A když se o to začneš zajímat, tak začneš zjišťovat, že není vůbec dobrý to jako nechávat bejt, že bys ideálně se o to měl jako starat, vytvořit si nějaký závěti a vyřešit, jakým způsobem se s tím majetkem bude nakládat. Protože u těch amerických titulů, a tuším, že to jsou právě třeba ty ETFka, americký ISINy, tak ta daň je až 40%, pokud zaklepeš bačkorama. Takže tohle je určitý téma, který budu řešit nejspíš v průběhu dalších 12 měsíců, nějakým způsobem nastavit tenhle jako dost blbej nejhorší scénář, že se ti něco stane, jakým způsobem bude potom ošetřený vlastně ten tvůj majetek, ta energie z toho kumulativního grafu. Je to otázka, na kterou nikdo samozřejmě nechce moc přistupovat, nechceš si vyhrazovat čas ve svém kalendáři na to řešit, jako co bude, až zaklepeš bačkorama, ale čím starší seš, tak tím si myslím, ta otázka je víc na místě. A mnoho lidí, starších lidí, s tímhle má problém si vůbec tu smrtelnost přiznat a nechtějí se zbavit absolutně jako ničeho. Což je něco, co vídám kolem sebe jako v praxi poměrně často. A na pozadí je ta otázka ty smrti, což chápu, je velmi nelehký téma. Tohle se bude určitě u mě řešit dalších 12 měsíců. Další krásná otázka, velmi častá každý rok, je, kolik procent keše, peněz, máš ve svém portfoliu. A vzpomínám si na svý začátečnický léta, kdy jsem investoval úplně všechno a takhle prostě v kapse jsem měl jako těch posledních pár peněz, anebo na kreditce vždycky jako jenom pár tisícovek, protože to všechno ostatní pracovalo, že jo, naplňovalo tady tu vizi toho kumulativního efektu. A pak jsem potkával další lidi, kteří to mají podobně, kteří vlastně všechno mají někde jako v těch aktivních formách. A možná, když jsem mluvil o tom na Madejře, tak jsem ještě byl v tohle mindsetu taky. Ale opět je tam jedna velmi, velmi svízelná věc, protože se ti pak stane, že spravuješ nějaký poměrně velké množství energie a seš někde na ty Madejře nebo v Řecku, ale neustále si připadáš jak žebrák. Jako nemáš peníze. Neustále jako nějakým způsobem šetříš, protože máš na účtě 5 000, se spravuješ x milionů někde a máš na účtě jenom 5 000, což není dobrý. A viděl jsem to už u mnoha dalších lidí, kteří mi říkali něco podobného. Jako já mám tady v kryptu prostě tohle a tamto a nemám prachy ani na nákup pomalu, protože to krypto prostě, že jo, takhle lítá volatilně nahoru dolů a je škoda to nosit v kapse. Ale tohle se změnilo, takže já ti v tuhle chvíli, jakou sice můžu říct, kolik procent přesně mám v keši, protože ve svém Google Sheetu, který doporučuji i v kurzu si vytvořit, vedu ty základní věci, protože jinak bych neměl absolutně shine, jako kde co je, kde co roste, kde co pracuje, kde co prodat. Tak v tuhle chvíli ty celkové částky, kterou jsem tady neřekl, ale nastínil, tak 4,8% mám jako free cash vedení. 4,8% je free cash. To ale vesměs už není takový ten free cash, který čeká na nějakou super příležitost, protože, jak jsem ti řekl, v roce 2024 bohužel jako ta finanční hodnota saturovaná, tak už jako nekoukám po těch super příležitostech, který mě to znásobí. Ale ten free cash je úplně jedno, kolik to je. Jo, jsou to většinou řádově, minimálně to jsou vždycky u mě, jako aby to byly 100 000, abych, když někde jsem, někde v Řecku na lodi, abych si vždycky dopřál to super kvalitní jídlo, abych si dopřál ty kvalitní věci k tréninku, kvalitní pomůcky, cokoliv.
abych nestrádal, abych si nepřipadal jako ten žebrák, protože spravuju poměrně velké množství energie. Takže u mě v tuhle chvíli jsou to většinou 100 000, který si udržuju někde na různých účtech, který můžu používat, nebo to je v keši, jako v papírech, to je v celku jedno. Ale nechci řešit peníze, když nakupuju jídlo na rohlíku nebo někde, prostě vůbec neřeším. Prostě je tam nějaká kreditka nastavená nebo nějaký cash někde v kapse, který se používá a je vždycky potřeba, abych na to vůbec nemusel myslet, aby mě nenapadaly ty myšlenky jako dřív a tady jako mám málo keše, anebo ho musím mít na nějaké investiční příležitosti. Vůbec ne, to není pro mě důležitý. Pro mě je důležitý jídlo, workout, společnost, aktivity a nějaký růst v tom sebevzdělání a ty svý cestě. Takže to je otázka, kolik procent keše mám v tom portfoliu, kde není rozhodující ta částka, ale spíš tahle nosná myšlenka, kterou si zkus uvědomit, ať už ti je 20, tam začínáš v investicích, anebo spravuješ vyšší a vyšší a vyšší částky. Necíti se jako žebrák. Dej se na první místo a měj někde ty peníze, aby si mohl dopřát ty kvalitní základní nosní kameny. Pro mě v tomto případě hlavně jídlo. Že tam se mě to vyvíjelo poměrně dost časem. Začínal jsem jako student, kdy jsem peníze neměl, pak prostě první podnikatelský prachy a rozhodnutí, že nebudu koukat na peníze u nákupů. Když jsem jezdil do Makra, nakupoval jsem na celý měsíc. A pak to byl rohlík, pak to byly bio věci, MSC věci, 25 000 za jídlo každý měsíc, pěstování si svýho jídla, investice do toho, ale neřešit tuhle část toho koláčového grafu. Vždycky ty peníze mít na úkor těm klasickým investicím, hlavně teda v době, kdy už je ta finanční hodnota saturovaná, protože do té doby ti to pravděpodobně nevysvětlím, budeš si to muset stejně prožít. Tak. Jdeme na další bod. AI, umělá inteligence, velká věc a otázka zní, využíváš AI pro analýzu akcí a investování obecně? V určitém ohledu, jo, a řeknu ti 2 use casey. Ten první use case se týká spíš toho, co jsem dělal dřív a je velmi zajímavý i teď, protože to ulehčuje hodně práce. První use case je, řekněme, máme tady firmu, nevím, třeba AbbVie, která vyrábí léky, autoimunitní věci, no, Humiru, různý další prostě produkty. A ty potřebuješ u téhle firmy zjistit, jakým způsobem funguje. Potřebuješ ji chápat ideálně co nejvíc podobně jako svoji vlastní firmu, i když není tvoje, je někde prostě v zahraničí. A jsou tady takový ty selský otázky ve vzduchu, jako u své vlastní firmy. Co ta firma vyrábí za produkty? Udělej mě koláčový graf na základě příjmů, kolik procent má z čeho. Ukaž mě ty produkty, k čemu jsou, co léčej, jak to funguje, kdo je ten cílový zákazník. Ukaž mě graf, jak se to vyvíjelo za posledních 10 let, jak diverzifikovaný má produkty a služby, kdo jsou zákazníci, jak se to prodává. Takový ty selský otázky, který ti AI krásně ukáže a ty grafy ti dokonce nakreslí, respektive udělá ti třeba v Pythonu skript, který ti je nakreslí na jedno ťuknutí v počítači a to ulehčuje extrémní množství práce. Takže tímhle způsobem, když o té firmě nic nevím, tak je AI za mě velmi dobrá. Samozřejmě dobrá na celou řadu věcí, počítání, různých metrik, ale tohle mně přijde zajímavý. Ty si s ním můžeš povídat a říct, OK, Iridium, prostě družice a jakým způsobem to funguje. Jo. Ukaž mě čísla, ukaž mě grafy, vysvětli mě, jako kdyby mě bylo 10 let, co prodávají, kdo je jejich zákazník, jak přesně ten zákazník vypadá. Je to ten námořník, který pluje přes Atlantik a nemá internet a potřebuje se připíchnout na Iridium nebo něco. Chci use case. Takže krásný příklad je, jak používám AI. Druhý, a ten je velmi zajímavý, až tenhle rok v roce 2024 je, kdy ChatGPT, a myslím, že jejich model 4.0, 4.0, nebo jak se to jmenuje, tak umožnil zpracovávat obraz a video. Takže je možný udělat print screen portfolia, třeba celého portfolia u FIO-banky a říct AI, podívej se na moje portfolio, podívej se, kolik mám kusů čeho, všechny tykry, 2krát si ověř u každého tykru z nezávislých zdrojů výši dividendy a spočítej mě, kolik za rok mě bude vyplaceno. Na jeden ťuk je schopná AI tohle udělat, což je práce, která by ti normálně zabrala
fakt jako dlouho, záleží, kolik tam máš těch tykrů, ale tohle je skvělý. Takže to jsou takový 2 hlavní use casey v investicích, kde používám AI. Jinak se do toho moc nehrnu, protože nějaký jako hlubší analyzování a vybírání dílčích firem pro mě prostě není zajímavý z toho důvodu, jak jsem říkal, radši si pronajmu plachetnici a pojedu s chlapama prostě v Sáronském zálivu, než abych seděl u toho kompu a analyzoval nějaký další věci. Snažím se držet v těch sektorech, které jsou pro mě zajímavý, což třeba zdravotnictví rozhodně je. Tak, AI. Hypotéka. A to byla velká věc, kvůli který jsem nenatočil to video v roce 2023 taky. V roce 2023 bylo velký dilema. Zaplatit hypotéku a nebo nezaplatit hypotéku. Teďka můžeme jako tady spekulovat, co bylo lepší nebo nebylo lepší. Pravděpodobně by bylo lepší jako nezaplatit, než zaplatit. Já jsem se rozhodl i zaplatit z mnoha důvodů, protože jsem zvažoval tady investici do plachetnice, investici do auta, do nového. Bylo tam víc otázek ve vzduchu klíčových, hledání baráku někde v Portugalsku a tak podobně, kde jsem chtěl mít čistou bonitu na určitý další kroky. Tenkrát mi nabízeli úrok asi 4,6% a končila mě fixace. Jo, takže to byl ten problém. Rozhodl jsem se tu hypotéku splatit celou, takže v tuhle chvíli mám čistou bonitu, dá se říct, nemám ji použitou, nemám žádnou hypotéku a upřímně mě to ani moc netrápí, protože tady v Čechách mám 2 nemovitosti, v kterých střídavě žiju pár měsíců v roce a valnou většinu roku jsem někde v zahraničí, v nějakých aktivitách, v sociálních skupinách s lidma, kde to žije mnohem víc než v těch 4 stěnách. Samozřejmě ty nemovitosti generují cashflow, generují semi-pasivní cashflow, možná bych řekl jako 50-50, aktivní nebo pasivní, protože se o to nějakým způsobem musíš starat, nebo to delegovat na agenturu. OK, já se o to starám nějakým způsobem sám, ale v těch 4 stěnách je úplně jedno, jaký to jsou, jestli je palác v Maroku nebo mrakodrap v Šanghaji, všechno, co jsem vyzkoušel, mě dovedlo do stejného místa. A to je, máš 4 stěny, v těch 4 stěnách velmi často sedíš někde u kompu, pracuješ, nejseš venku, nejsou tam třeba ty lidi jsou v práci nebo jsou v těch aktivitách, které mě baví. A je tam vlastně nuda. Takže jako další baráky, další nemovitosti pro mě nejsou tak zajímavý, jak jsem o tom třeba přemýšlel dřív, než jsem si svoje investiční nemovitosti pořídil. Takže hypotéka v tuhle chvíli není, což bys mohlo jako říct, OK, to je špatně, protože dluh prostě může pracovat v tuhle chvíli pro tebe. A já si to uvědomuji, samozřejmě může ta velikost, jako ty energie, kterou můžu spravovat, může být mnohem větší v tuhle chvíli, ale necítím úplně v roce 2024, že bych do něčeho šel. V České republice netuším, kde by to mohlo být. Samozřejmě v Portugalsku jsem hledal celou řadu let ten nějaký zajímavý barák a na sílu jsem ho nenašel. Tím neříkám, že když potkám něco zajímavého, co bude mít šmrnc, nějakou duši, prostě a uvidím v tom přesah, třeba nějakou hezkou zahradu a pěkný místo, ke kterému mám vztah, že to nekoupím. Je to možný, třeba další rok, za další 2 roky uslyšíš ve stavu portfolia, že jsem koupil barák v Portugalsku nebo někde jinde v Řecku. Možný to je, ale většinou, když to nejde přirozeně, tak nemá cenu tenhle krok tlačit na sílu. Já jsem to řešil mnoho let, mluvil jsem o tom určitě i v těch předchozích verzích, já se na to nebudu dívat, abych nenarušoval flow myšlenek v průběhu let, abys to měl trošku víc autentický, ale v tuhle chvíli to nějakým způsobem logicky neřeším, nesnažím se o to cíleně. Samozřejmě vzít si hypotéku v roce 2017-18, kdy jsem koupil můj loftový byt v Praze s 5metrovými stropama, který má duši a dokáže být zaplněný valnou většinu část roku, což není mým záměrem, ale je tam ta možnost, tak to byl rozhodně dobrý krok, protože kapitálově ta nemovitost vzrostla, já nevím, z necelých 4 milionů asi na 6,2 v tuhle chvíli. Roste to furt dál, generuje to cashflow prostě 35-37 tisíc měsíčně a už ani nepronajímám vlastně na kratší dobu. Většina pobytů je takhle na měsíc a víc, protože s tím nechci mít tu provozní práci. To je ten důvod, proč si to dělám sám, potkávám ty lidi, kteří mají jenom 5hvězdičkový hodnocení. Už se jako selektivně hodně vybírám
už tam nepustím jen tak někoho. Je to rozhodně zajímavý, samozřejmě z těch peněz můžu platit, já nevím, třeba nákupy na rohlíku za 25 měsíčně, ale takhle nad tím už stejně vlastně nepřemýšlím, protože ty toky toho cashflow jsou tak komplikovaný a diverzifikovaný, že to nemá cenu řešit. Takže to je splacení hypotéky v roce 2023. Kdybych ji nesplatil, tak co by se změnilo? No, pravděpodobně by ta částka pracovala někde v nějakých prostě ETFkách a nebo někde v kryptu a ten grafík, který jsem ti ukázal na začátku, by byl možná o trochu větší, ale to nemá žádný vliv na každý můj den v tom roce. Jdeme dál. Situace v Praze, Airbnb. Velká věc, která se poslední 2 roky řeší, se možná řeší víc jako někde v médiích a pořád se vyhrožuje, jako jakým způsobem se to zakáže a omezí, jak to je špatný všechno, jak kvůli tomu lidi nemůžou bydlet v centru a tak podobně. S tímhle rozhodně jako nesouhlasím a bude zajímavý, pokud se v Praze stane ten jako nejhorší scénář, že lidem jako zakážou pronajímat svoje byty, což se stát může, ale pokud by se to stalo, tak v mém případě by to asi vedlo k tomu tu energii přelejt někam jinam, protože pro mě není zajímavý, že v tom mém bytě bude 10 let někdo bydlet jako dlouhodobý nájemník a mě budou chodit ty peníze, to jsou zase ty částky, které jako si vydělám radši aktivně tím, že budu podnikat, než abych přišel o tu možnost ten prostor využívat část roku pro sebe nebo pro členy mé rodiny. Neměl bych s tím ten kontakt, prostě neužil bych si ten prostor, což je pro mě jako hrozná představa. Takže doufám, že pokud se něco takového stane, tak se to třeba zreguluje na nějaký počet nocí a je to ohromný nesmysl, který se děje. A kdybych já bydlel ve svém bytě, tak budu dělat rozhodně větší kravál než celá řada mých 5hvězdičkových měsíčních nájemníků, který mají historii vlastně hodnocení, bez který je ani neberu. A mnohdy tam ani nikdo není, takže to je ta velká výhoda pro mý sousedy. Ale hold, tohle se děje a Praha i zvažuje zase další jako byrokratický kroky, ještě víc co zkomplikovat a v tuhle chvíli, pokud víš, jakým způsobem funguje Airbnb, tak ty se musíš zaregistrovat k plátcovství DPH pro zahraničí, odvádíš DPH ze servisního poplatku, takže každý měsíc vyplňuješ to souhrnné hlášení na internetu, každý měsíc odvádíš poplatky rekreační z pobytu, skrz datovku to posíláš na úřad, posíláš to samozřejmě na účet jako prachy, odvádíš to DPH, takže musíš udělat přehled k DPH každý měsíc, vedeš evidenční ubytovací knihu pro cizineckou policii, která přijde jednou za rok na kontrolu a děje se to. Nahlašuješ ty cizince skrz absolutně nefunkční systém cizinecké policie, který naprogramoval nějaký študák asi na základce, nebo nevím. Je to fakt příšerná věc, přihlašuješ se tam asi 20 sekund. Tohle je stav Airbnb, jak to funguje teďka. Ty peníze prostě odvádíš, platíš to, je to tvůj byt, tvůj majetek, a bereš tam slušný lidi. Ale i tak hrozí tohle riziko, že ti to ten stát vlastně vezme. Že s tím souvisí taková ta věc, ta autorita ti neustále v tom klasickém pojetí investic, pokud se nebavíme o diverzifikované podobě nějakého kryptosvěta, tak to vlastnictví je velmi iluzorní věc. Jo? Ten stát, ty politici můžou ti to vzít. A není to žádný problém, není to vůbec nereálný. Takže je dobrý se naučit adaptivně adaptovat a přesouvat tu energii podle toho, jakým způsobem se ta situace vyvíjí a taky, co tobě vlastně přináší tu spokojenost. Jo, to, že mám v Praze prostě byt za, nevím, 6 a víc jako mega, neznamená, že ho budu mít za 10, 20, 30, 40 let, i když jako roste. Vysoce pravděpodobně se s tou energií bude nějakým způsobem potom nadále pracovat s ohledem na to, jak to budu cítit v tom daném okamžiku. Takže u Airbnb jasně máme tady ten cash flow, takovej docela možná i dost pasivní, když ten úklid je docela brutalita, musíš to nějakým způsobem řešit. A můžeme tady počítat kapitálový zisk a v úvozovkách dividendový zisk z toho nájmu nebo z krátkodobého nájmu. Ten krátkodobý nájem na Airbnb je samozřejmě mnohem vyšší než ten dlouhodobý nájem. Já se snažím u těch pobytů těm lidem zprostředkovat něco jako střednědobý nájem, to znamená, když vezmu, že dlouhodobý nájem mýho bytu je třeba 20 měsíčně, tak za těch 37 ho může mít kdokoliv na měsíc, 2, 3, kdo má hodnocení, což je jako něco mezi. Je to furt dražší, než mít klasickou nájemní smlouvu, ale pro mě je to
asi výhodnější v tom ohledu, že ten byt můžu využívat v těch prostojích i pro sebe, pro svoje vlastní účely. Takže to je nájem a růst ty nemovitosti na ceně, 2 formy určitého zisku. Další téma, který si týká realita, který hodně řeším s mým kamarádem Honzou, který má stavební firmu, že když někde jsme, někde po Čechách, tak často vidíš, teďka tady v záběru zrovna jako není nic, protože to tady všechno roste, barák, který chce někdo prodat, někde na realitách vidíš milion různých baráků z 60., 70., do kterých nikdo nedal ani korunu. Vlastně z 50 let v tom ty lidi žili, teďka si myslí, že to prodají za nějaký 3-4 míče tady někde na vesnici. Někdo si to koupí a pak do toho naleje další 3-4 míče. Oni to prodávají za 4 míče. Ta reálná cena toho baráku je 0. Možná nějaký pozemek, ale prostě 0. Někdo za to zaplatí 4 míče a koupí si barák, do kterého musí nalejt prostě extrémní množství energie, aby to dali dokupy, a to se tady bavíme o starých materiálech. Takže já tomuhle říkám jako mrtvý kostky, mrtvý baráky, který vidíš všude okolo sebe, do kterých lidi nedali ani korunu. Ale ta hlavní myšlenka, proč to tady zmiňuji ve stavu portfolia, je, že kupa lidí pronajímá nějaké svoje nemovitosti a ty prachy z toho využívají prostě na nějaký tretky, na nějakou spotřebu. Ale je potřeba vždycky myslet na to, že když tady byt v Praze vydělá 37 měsíčně, tak je potřeba nějakou část do toho neustále reinvestovat a jednou za 30-40 let ten byt bude vyžadovat prostě kompletní rekonstrukci, stejně jako barák, tam ty výdaje budou ještě větší. Málo kdo tohle dělá. Většina lidí, bych řekl, že to vybydlí a potom se to snaží nějakým způsobem prodat nebo přesáhnout takovou nějakou jako hranici, kdy už to je na spadnutí, kdy už to má díru ve střeše a rok do toho chčije prostě vrchem. A takových baráků tady v té ulici, kde jsem, je víc než jeden, jsou tady 2. A je to smutný, protože si pamatuju, že tam ta energie prostě byla. Ale takhle fungují prostě nemovitosti, jsou to slepené cihly. Ty cihly tady nebudou věčně, pokud do toho tu energii naleješ, pokud se tam ta energie netočí, tak to půjde prostě do háje. Jsou to jenom slepené cihly a záleží na tobě, jakým způsobem tam tu energii rozproudíš. Taková možná docela nosná myšlenka u realit. Uvědomit si tuhle jednoduchou věc. OK, mrtvý kostky lidí, co spotřebují barák. Tak, další velký téma, takový trošku stereotypní bych řekl, je ta velká otázka. Investovat do dodávky, investovat do lodi, investovat do baráku v Portugalsku. A tahle otázka se vyřešila za 2 roky. Konečně, o tom jenom nemluvit. Investice do baráku v Portugalsku, to jsem ti už přiblížil, nejde to na sílu. Bohužel to tak nejde, prostě to tam neplyne. Když jsem kupoval žluťáka, AMGčkovýho Mercedesa, tak jsem tam prostě přišel, koupil jsem ho a pak jsem se s ním 30 měsíců užil život a bylo to skvělý. Prodal jsem ho letos v lednu, mimochodem. Investice do baráku v tomhle případě cíleně nefunguje, aspoň ne mně, ne v Portugalsku. Investice do lodi pro mě byla velká věc, o které jsem mluvil už dřív a byla hodně spojená s tím, že já na ty vodě trávím hodně času, ve spearfishingu pod vodou, lovím ryby harpunou, jsou tam okolo lidi, je tam slunce, je tam pohyb, je to skvělý. Je to aktivita, která je na mém seznamu. Koupit loď za 3 míče, finančně to není problém. Otázka ale je, mám na to koule, mám na to ty znalosti, mám na ty zkušenosti? No, neměl jsem. Takže v roce 2023 jsem celý rok investoval do papíru, MDČR, C-čkový papíry na vysílačku, SRCčko a plul jsem, co to šlo. Katamarány, plachetnice, obeplul jsem celý Řecko, Peloponés, sbíral jsem ty zkušenosti, vypsal jsem první termín pro chlapy metallearning.cz na tenhle rok 24, pluli jsme zase, celý měsíc jsem byl na vodě. Takže v tuhle chvíli jsem udělal ty kroky, díky kterým ten jako finální krok, ta představa koupit loď, potom ve výsledku je přirozený krok a není tam ten strach z toho, že to nezvládnu. Takže ty jednotlivý kroky jsem dělala v tuhle chvíli, ta možnost je jako ve vzduchu vysoce reálná. Ale rozhodl jsem se v roce 2024 udělat jednodušší krok a koupil jsem z Brusu nový Fiat Ducato 2024, který parkuje tadyhle za rohem. Je úplně nový, 3 dny zpátky jsem si ho přivez a je určený k přestavbě. Proč? Protože
když udělám přestavbu, elektriku, vodu, soláry, nábytek, tak se naučím celou řadu věcí, které v té lodi můžu potom použít taky ve stejné formě, akorát v tom víc jako amortizujícím prostředí ty slané vody, kde těch provozních operací, které jsou spojené s vlastnictvím lodi, je mnohem víc. Finančně to problém není koupit loď, koupit auto. To není problém. Ale problém je, že každá věc ti nepřináší jenom radost, ale i starost. A v případě lodi těch starostí tam je poměrně dost. Takže nejdřív auto, to se předělá 2024 až 2025. Až tuhle zkušenost budu mít, napluju ještě další míle, mám ještě x plaveb před sebou, tak přijde pravděpodobně na řadu nějaká menší plachetnice na to, abych si dal dokupy něco svýho i na ty vodě. Proč tyhle dvě věci? Mám nemovitost v Praze, mám nemovitost v Krkonoších, můžu střídat vesnici, přírodu, město, kavárny. Jsou to možnosti, je to super. Ale na zahraničí mám Airbnb bookingy, můžu bydlet kdekoliv, v barácích, ve vilách, to je celku jedno. Ale na tu mobilní vlastně přesun, na ten mobilní barák, mě na souši chybí ta dodávka. Se žluťákem, se žlutým Mercedesem jsem ukazoval, jakým způsobem se to dá dělat, jakým způsobem projet celou Evropu, spát kdekoliv, free, jak si to užít. S dodávkou to bude mnohem zajímavější. A vzhledem k tomu, že jsem časově totálně free a můžu v té dodávce být třeba celý rok, tak dalších 5 let to auto využiju opravdu na maximum, což pravděpodobně uvidíte někde na Instagramu nebo v dalších newsletterech, které vycházejí každý měsíc po dobu už 4 let. Takže to je souš. Mobilní, veze tě to k těm lidem, veze tě to k těm aktivitám. Seš venku. Nejseš zavřený ve 4 stěnách, kde nikdo není. Loď je úplně stejná, ale je to na vodě. A jezdíš for free na vítr, na plachty. Jo, takže to je taková ta představa, která se teďka realizuje dost jako vlastně hmatatelně. Že tím se to teďka začalo hodně hejbat. V dalších dílech, další rok, 2 určitě uvidíš i ty výsledky. Tak, možná bych tady klidně mohl přeskočit právě na toho žluťáka, protože to je něco, co se dělo teďka ty poslední 2 roky. A bylo to CLAčko 250 v AMGčku, auto za 1,3 mega. Nebyl to 20 let starý Ford, bylo to prostě z brusu nový, krásný, žlutý, auto s černýma sklama, velmi emoční věc, kterou jsem si hodně užil. A já jsem na tohle téma dělal velmi dlouhý newsletter v lednu 2024, tam videoverze. Takže pokud chceš slyšet víc, tak ušetříme čas v tomhle investičním díle a podívej se do newsletteru 2024 z ledna. Tak a auto vidíš v tuhle chvíli jedno i za mnou, protože jsem se musel přesunout, protože idylka, že na vesnici bude klid, byla narušená. Sousedovic s traktůrkem. Myslel jsem si, že to jediné, co tady bude hrozit, jsou tropický ptáci v kleci, který tady má jeden ze sousedů, ale ne. O víkendu se může stát cokoliv. Jdeme zpátky k tématu a to je žluťák, to je CLAčko, to je jeho využití na takovej Mercedes-Benz Life po celé Evropě. To auto se využilo fakt jako na maximum. Celé to vlastnictví, dá se říct, stručně stálo něco kolem 350 000 na ty amortizace, na pojistkách a na všech těchto věcech za 30 měsíců, což si můžeš říkat, no Honzo, tak ty jo, to jsi mohl investovat tady a tady a tady, ale jak jsem ti říkal na začátku, ten život prostě teče a ty příležitosti, které máš, je dobrý do nějaký míry využívat, tím nechci jako říct, utratíš všechno a jdeš to roztočit, to ne, ale nezapomenout na to, že je okamžitě potřeba dávat se na první místo, využívat ty příležitosti a zlepšovat, optimalizovat tu spokojenost v tom svém životě. Co nejdřív to je, jestli ti je 20, 30, okamžitě dávat část do ty diverzifikace v rámci konceptu hry a zlepšovat si spokojenost v tom daném dni. Užít si klidně i ty materiální věci na nějakou dobu, jako je třeba žlutý auto. Tak. Když jsem prodal žluťáka v lednu, tak byla sranda, že jsem ho prodal na 49 700 nájezdů a nechtěl jsem překročit 50 000, bylo 300 km. A když přijel týpek na Silvestra, že si ho koupí, tak řekl svoji obavu a říkal, já jsem někde slyšel, že na 50 000, jako u těch Mercedesů, odcházejí nějaký díly. A když jsem odletěl na Kanáry nebo do Portugalska, asi o 4 dny později, kdy on to auto koupil těsně před tím mým odletem, všechno v pořádku, plná záruka,
tak mu umřel motor. Další 2 měsíce ho měl v servisu. Stalo se to, když najel těch 300 km. Pak mu to umřelo znova, pak znova v servisu a teďka už jezdí. Ale spíš takový jako štěstí pro mě na jednu stranu, neštěstí teda pro tohohle chudáka, který měl extrémní smůlu na to. Naštěstí to auto bylo v plný záruce, takže mu to udělali jako zdarma, ale nějaký 3 měsíce nejezdil. Jako taky zajímavý příběh. A já na ty auto mám poměrně štěstí, že se mě jako nic nesype. A budu doufat teda, že 5letá záruka na tohle Ducato, který tady stojí, to je ono, tak pokraje všechny tyhle jako neduhy. Protože když kupuju nějakou věc, která má vyšší hodnotu, tak, a to je další investiční věc, tak ve svém Google Sheetu mám tyhle věci s aktuální jako cenou zůstatkovou, za kterou se dají prodat. Zjednoduše řečeno, koupíš auto za 850-900 tisíc a nastavíš si okamžitě amortizaci, že každý měsíc se ti bude snižovat v tomhle Google Sheetu. U každý dražší věci, kterou si tam eviduješ. Díky tomu si líp uvědomíš, že ta energie se přelejvá. Ty kdykoliv můžeš jakoukoliv věc, tenhle notebook prostě má nějakou zůstatkovou hodnotu. Můžu vzít, prodat ho na bazoši a přelejt ji někam jinam a užít si ji zase v něčem jiným, začít hrát jinou hru. Takže i tahle dodávka je vlastně koncipovaná, dejme tomu na 5 let, udělat si přestavbu, naučit se na tom ty věci, procestovat Norsko, znova Špáňo, Švýcarsko, hory, Portugalsko znova a pak to pustit dál a uvidí se, co bude ten další krok. Možná 911 od Poršáku, kdo ví, možná Range Rover, nevím, co bude za 5 let, absolutně netuším. Ale ta energie se dá tímhle způsobem přesouvat a doporučuji ti vést si to v tom Google Sheetu, abys o tom měl přehled, aby ses to naučil vnímat tímhle způsobem. Takže já, když si koupím notebook, telefon nebo něco takového, já vlastně neutratím žádný peníze. Nebo utratím tu amortizaci jako takovou. Ale u mě v tom účtu se to vlastně jenom přesune. Přeleje se ta energie do něčeho jiného, co nějakým způsobem pomalejc nebo rychlejc chátrá, ale kdykoliv se můžu rozhodnout, že to pustím dál a směním tu energii na cokoliv dalšího, na nějaký zážitek a nebo na hmotnou věc. Tak. Super. A ještě tady vlastně u toho auta je jedna věc a to se týká komfortu a diskomfortu. Máme na to celou řadu lekcí, ale tady je krásný příklad. 30 měsíců v novém Mercedesu je rozhodně komfort. Potom půl roku, leden až teďka srpen, jsem byl bez auta, dá se říct. Když tady vidíš ještě druhou obytku, ale ta není moje, ta je rodičů. A bez auta znamenalo jezdit MHDčkem prostě. Jezdit znova tady z Horní Dolní za, nevím, 15 korun prostě žlutým busem, který jede jednou za hodinu. A je to na jednu stranu skvělý, že ty cykluješ vlastně ten komfort a diskomfort. Proč? V investicích to je velmi důležitý, protože když budeš furt expandovat, to je furt komfort. Komfort, komfort, komfort. Vyšší a vyšší komfort. Tak si nebudeš vážit toho komfortu, protože jakákoliv hodnota, která je saturovaná, to může být finanční hodnota nebo komfort, už pak není žádaný, není hodnotný. Bacha na to. Takže když mezi komfort nezařadíš diskomfort, tak si toho komfortu nebudeš vážit. Takže to byl ten důvod, proč jsem do nového auta nespěchal. Klidně jsem si užil půl roku diskomfortu. A teďka nevím, jestli se tomu dá říkat jako super komfort, ale rozhodně, až to bude přestavěný, tak to komfort do nějaký míry bude. Ale často mě to odveze právě do toho diskomfortu. Do spearfishingu v moři v Norsku nebo do vysokých hor, kde budu chodit na dlouhý traily. Na tohle vždycky mysli. Komfort, diskomfort. Když nezažiješ diskomfort, když nevykonáš tvrdou práci, třeba při ulovení ryby nebo vypěstování svý brokolice na zahradě, tak si ty věci nebudeš tolik vážit. A to je velký objev, velká věc, tohle si uvědomit. Dřív to tak fungovalo přirozeně. Lovilo se jídlo a to jídlo mělo mnohonásobně větší hodnotu než teď, když jdeš do Lidlu a koupíš si tam pražmu. Jaký příběh, jakou hodnotu má pro tebe ta pražma? Úplně jinou, než když tě naučím vzít si harpunu, potopit se do 10 metrů, tam si ji ulovit. Takže vynakládej těžkou práci, v úvozovkách těžkou práci, aby si se vážil těchto běžných věcí. To ti dodá ten smysl do života a pomůže ti to neskončit v téhle slepý pasti toho kumulativního efektu. Tak, potřebuji brejle. Jdeme dál. Od auta se přesuneme ke kryptu.
A krypto začínal dotazem z Instagramu, klasika. Jaký máš názor na krypto, názor na Bitcoin, jak to vidím. To je vcelku jednoduchý. Celý moje krypto jsou, dá se říct, 2 až 3 kryptoměny, který mám, který držím, který nějakým způsobem rostou a vůbec si neřeším. Dřív jsem krypto těžil jsem Ethereum, měl jsem grafické karty, vytápěl jsem s tím vlastně celý byt přes zimu. Takže veškerý Ethereum, který mám, je vlastně vytěžený. Ale držím Bitcoin, majoritní část je Bitcoin, potom Ethereum, nějaká Solana. Tady můžu klidně říct prostě, co mám, protože ty ostatní věci vlastně vůbec neřeším. Nějaký tokeny, cokoliv. Ne, to žere jenom čas, já potřebuji ten čas využít jinak, ten život plyne, je konečný. Nemám čas ztrácet čas analýzou nějakých tokenů. A prostě nepřináší mě to další hodnotu. Ale krypto mě dává velký smysl s ohledem na diverzifikaci, na to, že to řeší ten problém s tou jednou autoritou. O tom všem jsem se už bavil mnohokrát. Takže zjednodušeně moje pozice je takováhle. A pokud bych ti měl říct, kolik jako mám v kryptu, tak koukám, že to bude nějakých asi 8, 9, 10% v tuhle chvíli z mýho portfolia. Jo, není to mnoho, není to jako, že bych byl v té diverzifikované formě nějakou jako větší pozicí, to asi ne, ale i tak, pokud bych řekl částku, tak to bude jako velká částka pro valnou většinu lidí. Tak, jdem dál. To bylo krypto, velmi rychlý. Takže jako můj názor na krypto, názor na Bitcoin je ten, že to řeší tu diverzitu, tu diverzifikaci, tu necentralizaci, tu autoritu, která vlastně tím může jako cokoliv, kdykoliv vzít. Tak to se mně na to líbí a doufám, že to nebude tolik spekulativní nástroj, jako to doposud je. Stane se z toho standardní věc, kterou budeme víc a víc používat. Já se snažím to mít implementovaný v projektech, ale upřímně hrozně málo lidí používá krypto pro platby. Bohužel. Uvidíme, jak to bude v dalších letech. Peer-to-peer, půjčky, mikropůjčky, dluhopisy bychom mohli zmínit taky, ale prostě peer-to-peer půjčky v tuhle chvíli a ten dotaz nebo ten komentář zní v tomto případě. Honzo, peer-to-peer nejsou investice. A jak to můžeš někomu doporučovat? Zase někomu doporučuješ peer-to-peer a tak. Já vesměs nikomu nedoporučuju peer-to-peer, ale s ohledem na všechny investiční nástroje jsou peer-to-peer půjčky krásným příkladem, který máme na začátku investičního kurzu, kde můžeš pochopit strašně moc konceptů. Od diverzifikace, přes měny diverzifikace, přes segmenty, přes hodnotové investování, jasně můžeš někomu půjčit na ledničku nebo na pozemek s efektivním úrokem 300% anebo 20%. Pochopíš na tom celou řadu věcí velmi rychle a uvidíš okamžitě nějaký cashflow, který se ti začne vracet a velmi rychle taky uvidíš takový ty kiksy těch kreditních společností, který to nějakým způsobem nedávají a ty přicházíš o část těch investic. Takže z mýho ohledu je to velmi zajímavá část investičního světa. Druhá otázka by ale byla, OK, kolik máš peer-to-peer? A já ti řeknu v tuhle chvíli 0,7%. Nula, vlastně nic. Mě to nedává smysl. Jsou to jako další cash flow, který mě chodí v podobě úroků, který musím zbytečně danit. A proč? Proč bych to měl danit 15%? Zbytečný. Zbytečná práce s tím a nepotřebuju tyhle peníze. Stačí mě aktivní podnikání na to, abych mohl nějakým způsobem spokojeně žít. Takže tenhle segment v tuhle chvíli prakticky nemám, i když v těch předchozích dílech z Madeiry a na Capri, tak tam určitě nějaká část nebo nějaká signifikantnější, hmatatelnější část zainvestovaná byla. Good. To byla instagramová otázka. Moje nejztrátovější investice, otázka, jaká nejztrátovější investice u mě byla nějaký pořádný fail napříč všema nástrojema. A mám tady takový jeden, ne jako fail úplně, ale jo, jsou tady 2 faily a jeden takovej spíš vtipný okamžik. Jsem tady zmiňoval, že vlastním Solanu. A Solanu jsem tuším nakupoval kdysi, někdy rok 2020, za 3,5 tisíce. Za jednu, plus minus. Pak to kleslo snad, já nevím, na 200, 300, plně jako fakt blbý. Takže jsem, dá se říct, jako o všechno přišel. Ale jak jsem to neřešil,
tak za další 3-4 roky to zase stouplo na ty 4 000, co to je teďka. Takže v ty Solaně mám takový jako krásný jako ukázkový graf, který jsem, dá se říct, skoro ani nezaznamenal, nebo jsem měl prostě tolik aktivit, že jsem si z toho nic nedělal. On se to zase vrátilo zpátky, takže taková ta nerealizovaná ztráta se zase proměnila jako v nějaký slabší, opět nerealizovaný zisk. Takže Solana. Další rozhodně ztrátová věc je ARK Genomics ETF kód Katie Wood, kde mám ztrátu hrubě 70%, takže to je další takový jako výkyv. Jasně Solana nebyla ztráta, to byla spíš taková ta vlna. ARK Genomics je čistá 70% ztráta. Neznamená to, že nevěřím v to podkladový aktivum, ale konkrétně ARK Genomics šel brutálně dolů v tuhle chvíli, je brutálně volatilní a nevím, co s tou pozicí budu v tuhle chvíli dělat. Třetí největší fail, nejztrátovější věc je určitě Grouper. Platforma peer-to-peer, která šla do háje asi tak 4-5 let zpátky. Od té doby se vedou soudy, komunita těch investorů se vlastně složila nějakým procentem na celý soudní řízení, který probíhá už nějaký 4., možná 5. rok. Neustále to není dotažený do nějakého konce, že by někdo něco dostal. Nebudu říkat asi, jaká částka tam zahučela, ale ta částka byla poměrně dost velká. Byly to 100 000, jo, řádově. I tak v tom celkovém vlastně portfoliu to není něco, kde bych jako ronil slzu. Je to zkušenost, je to velká škola, v tomto případě to bylo vlastně krach platformy, kdy opravdu ty hlavní, to vedení vlastně Grouperu s těma prachama jako uteklo. Zjednodušená verze jsou někde na Kanárech a mají poměrně dost peněz, miliony euro. Uvidíme, kam celý ten proces povede. Některé peníze jsou dostupné, nebo respektive budou získané zpátky, protože některé ty kreditní společnosti jako reálně existovaly a mají na svých účtech a čekají akorát na rozhodnutí soudů, který se táhnou. Ale těžko říct, v mém celém portfoliu Google Sheetu je celá tato investice odepsaná 4-5 let jako na nulu. Takže cokoliv, co se získá, je bonus. Takže to jsou jako největší asi faily, jinak žádný faily úplně nemám. Tady z toho výčtu Solana, Grouper, ARK Genomics je vlastně ARK Genomics 70% ztráta, Grouper řekněme 100% ztráta a Solana je spíš takový ten spekulativní ride, ty celý vlny od nákupky 3 500 na pokles na 200 pade asi a opět růst někde na 4 000. Takže tolik otázka na nejztrátovější investice, protože o těch dobrých se tady můžeme bavit samozřejmě jako hodiny, ale z toho se toho moc nenaučíme. Ty prostě fungujou, ty rostou, ale tyhle ztrátové věci, o těch se až tolik nemluví. OK. Co nás čeká dál? Pasiva v portfoliu. Super věc. Většinou, když se mluví o portfoliu, tak tam máš ty aktivní věci, které generují nějaký cash flow, ideálně co nejvíc pasivně, ať jsou akcie, dividendy, reality, nájmy, v kryptu možná nějaký úroky, v peer-to-peer úroky. Těch forem je celá řada, ale tenhle bod je o tom, že do tvýho portfolia by ideálně měly přibývat i ty pasiva. V úvozovkách pasiva, který ti vlastně jako berou tu finanční energii, tu finanční hodnotu, ale generují jinou hodnotu. Jo. To může být třeba to auto, který si před chvilkou viděl za mnou, který neslouží k podnikání, jako vyloženě, že by tahalo nějaký náklad, jasně slouží k podnikání ve firmě, na různé věci, které se týkají projektů, ale ve výsledku zaplatíš za něj 800 pade a každý měsíc prostě amortizuje nějakým způsobem. Je to v tomhle případě jako finanční pasivum, ale jak jsem říkal, finanční hodnota bude v nějakém momentě tvýho života saturovaná a pak ty další hodnoty budou hrát mnohem větší roli než ta finanční.
To auto můžu přestavět, můžu se dostat do hor, můžu se dostat k moři, spírovat ryby, být s lidma v aktivitách, být na slunci, na vzduchu, přesouvat se po Evropě. To je mnohonásobně větší hodnota než nějaká ztráta, řekněme, dejme tomu 8-9 tisíc měsíčně na nějaký amortizaci v průběhu třeba těch 5 let. Takže pasiva v portfoliu si vedu taky, mám je v Google Sheetu, ne úplně v ty části, jako vedle těch aktiv, vedle akcí a podobných věcí, ale mám tady záložku věci, obecně věci, a tam jsou právě tyhle věci, které amortizujou. Mám tady asi, koukám, 17 věcí teďka, jo, můžu ti tady přečíst, co tady mám. Třeba dalekohled do svých hvězdárny, která není vidět, to je za kamerou tamhle. 80 000 dalekohled. Ducato jako dodávka, 800 pade, nová. Pak nějaký drobotiny, jako telefon, notebook. V ty finanční rovině to je zanedbatelný, vůbec by to tady vlastně být nemuselo. Ale díky tomu, že to tady v té záložce mám, tak si dokážu udělat určitý itinerář, určitý seznam všech věcí, které mám někde po skříních a zbavit se jich včas, být trošku minimalista v tomhle ohledu a přesunout tu energii někam jinam. Tak, to jsou pasiva v portfoliu. Mimochodem, před chvilkou jsem tady zmiňoval exotický ptáky souseda, on to je nějaký pelikán, jsem zjistil mezi čase, který je možná slyšet občas. Takže to nejsou takový ty vesnický husy, i na vesnici už jsou dokonce nějaký pelikáni běhají a tak podobně. OK, jdeme dál. Válka na Ukrajině, dopad na mý investiční uvažování, na to byla celá řada různých dotazů. Já jsem se k válce nevyjadřoval po celou dobu, ale rozhodně v tom investičním směru se to dotklo jednoho segmentu. Pro mě možná dvou, dobře. Peer-to-peer půjčky, jasně, tenkrát jsem tam ještě možná měl víc než to 0,7%, tak samozřejmě ty kreditní společnosti, které byly na Ukrajině nebo někde poblíž zasažený těma převodama a tou situací, tak ovlivněný byly, různý opožděný splátky, nebo na Mintosu si myslím, že i nějaký jako defaultovaný mikropůjčky, investice. A nebylo to nic jako převratného. Já už jsem tam neměl až tak velkou pozici v tu chvíli, ale dotklo se to rozhodně realita mýho uvažování nad tím, kam investovat v případě, že využiju svoji bonitu znova. Budu kupovat další byt v Praze, nebo něco v Portugalsku, něco v Řecku, budu kupovat loď nebo dodávku, o tom už jsem se tady bavil. A když byla ta situace jako velmi horká, když ta válka začala, ten první jako rok a půl, tak rozhodně v mý hlavě bylo OK a investovat v České republice jako do dalších nemovitostí, vzhledem k tomu, že vlastně mám k dispozici dvě, které generují cash flow. A nemá cenu, je to moc vajíček prostě v jednom košíku. Není to ten směr, brát další hypotéku, investovat v Čechách. Jak čas plyne, tak samozřejmě vnímání tohohle problému tak jako trošku uvadá, ten strach už tam není takovej, ale mnohem smysluplnější mně právě přijdou ty věci, o kterých jsme se bavili, dodávka, loď, katamarán, možná něco zajímavého někde v Portugalsku, když to bude mít duše, když to potkám a ta energie tam poteče jako snadno, nebudou tam žádné překážky. Takže jo, válka na Ukrajině se rozhodně dotkla mýho investičního uvažování. Ne v akcích, ne v ETFkách, ale čistě v realitách a minimálně v peer-to-peer segmentu. Good. Jdeme na další bod. Další bod se týká videa, který jsem dělal na Madejře někdy 2-3 roky zpátky. Jmenovalo se to, tuším, jako frustrující realita finanční svobody. A ty témata, které se kolem toho točí, jsou v mém životě i nadále. A tady jeden bod, s kterým se určitě setkáš. Není hardskillově investiční, ale mám tady napsáno, cituju, být v přítomnosti běžně fungujících lidí, co musí klasicky fachat 5 dnů v týdnu, 8 hodin denně, je někdy oříšek. Já jsem samozřejmě strašně vděčný za to, že ten režim, který mám posledních 10 let, mě takhle funguje. Částečně díky prostě svý práci samozřejmě, nějaký svý disciplíně, ale taky z velké části díky vám, díky tomu, že jste v projektech, že mám pro koho tvořit, to je velká vděčnost. Díky tomu můžu fungovat tak, jak funguju a optimalizovat ten život trošku jinak. Ale ruku na srdce,
to, že si vytvoříš investičně ten svět, v kterém jako funguješ, neznamená, že to pro tebe bude potom jednoduchý fungovat v tom systému, tak jak to je nastavený, protože celá řada lidí kolem tebe do ty práce prostě musí, celá řada lidí kolem tebe řeší, z čeho zaplatí nákup, z čeho zaplatí hypotéku, a nemůžou si dovolit MSC, ASC, grass-fed, ryby z lovu, nemůžou si dovolit platit 30 000 měsíčně za jídlo, nebo si lovit svoje vlastní jídlo, řeší prostě jiný problémy. A někdy v některých situacích jim to tvoje fungování nastavuje nějakým způsobem to zrcadlo a není úplně jednoduchý, nechci říkat s nima bejt, ale možná pro ně bejt jako s tebou, protože vidějí, že se dá jako žít hodně jinak a z těch reakcí to potom prostě poznáš. Jo? A tady nemůžu jmenovat samozřejmě konkrétní lidi, ale během těch posledních, dejme tomu 5, 6, 7 let si toho hodně všímám, protože každý rok jsem víc a víc někde v nějakých aktivitách s lidma. A samozřejmě v tu danou chvíli jako nezatajíš to, jakým způsobem funguješ. Nevstáváš na budík, nechodíš do práce klasickým způsobem. To neznamená, že nepracuješ. Pracuješ dost tvrdě, ale jiným způsobem. Takže někdy je dost těžký fungovat s těma běžně fungujícíma systémovejma lidma. A je těžký samozřejmě najít ty lidi, kteří fungují jinak. Není jich až tolik potom. Další bod. Já jsem tady zmiňoval ten kumulativní graf, který nějakým způsobem roste. A jeden milník, který tam nastává, je uvědomit si, kde je ta hranice, kdy už máš dost. Když si to představíš s ohledem na archetypy, mužskou integritu, tak bezhraniční svět je dětský svět. Jo. Ten, kdo nemá hranice, to je to dítě, který je objevuje. Když máš hranici, to je ten vyspělej archetyp, to je ten vyspělej svět, kde znáš hranice a jsi schopný je akceptovat, tolerovat, komunikovat i k ostatním lidem. A v případě investičního portfolia je to velmi důležitý a málo kdo, koho jsem potkal, dokáže zastřešit tu finanční rovinu nějakou hranicí. To neznamená, že nerosteš dál, že nerozvíjíš svoje projekty, že tvoje finanční jako hodnota v tomhle směru neroste. Ale ve své hlavě to dokážeš nějakým způsobem pustit a růst v jiných směrech. Takže ta moje poznámka je tady, zastřeš ten úspěch v nějakým směru, v tomhle případě v tom finančním směru. Přestaň to tolik řešit jako na začátku a nezapomeň růst v těch dalších různých směrech. Sebevzdělání, péče o svý zdraví, workouty, jídlo lovit harpunou, to jsou všechny ty věci, které tohle u mě vlastně vytvářejí. A kdybych nerostl v těch dalších směrech, tak budu saturovaný tu finanční hodnotu dál. Další bod se týká velmi zajímavého problému a to je tý představy, že když máš peníze, tak si můžeš jako dovolit koupit vlastně všechno. To nejkvalitnější jídlo a nejkvalitnější ryby, nejkvalitnější zeleninu. Jenomže některé ty kvalitní věci se prakticky koupit nedají, ani když ty prachy máš. Ikejime ryba, podříznutý žábry, super čerstvá, horko těžko koupíš. A nebo dobře 2 500 za mořského ikejime vlka na Bluefjordu. To asi není úplně to, co bys jako měl pravidelně v lednici. A všechny ty ostatní kvality, jako MSCčko, ASCčko, vlastně nejsou až tak moc kvalitní, když potom znáš ten příběh do detailu. Pak tady přichází vlastně investice třeba do zahrady, do svého vlastního záhonu, kde si vypěstuješ ty svoje suroviny, vynaložíš nějakou tvrdší práci, zažiješ diskomfort a ta cuketa, dýně, cokoliv, co si tam vypěstuješ, ti chutná úplně jinak, že znáš ten příběh. Má to pro tebe jinou hodnotu, protože jsi vynaložil tu tvrdou práci na té zahradě. Stejně tak to jsou ty ryby. MSC ryba, hele, jako nemá příběh, nemá hodnotu. Ale jakmile si ji ulovíš sám, potopíš si do 10 metrů, ulovíš si ji, zažiješ diskomfort, má to pro tebe brutální hodnotu a příběh a celý se ti to začne v hlavě vlastně skládat jinak. Takže v mém investičním pohledu poslední 2 roky, když by mě tady nabídnul jeden Řek, který vyrábí harpunu za 2000 euro a já přesně věděl, jak ji použít, super investice do mýho portfolia, i když to vlastně není jako aktivum v tom finančním směru. Je to takový spíš jako pasivum, že jo? Ta harpuna se opotřebovává v té slané vodě nějakým způsobem, za 10 let, 20 let bude prostě na poloviční ceně minimálně. Ale
ona vlastně při každém výstřelu vygeneruje rybu za 2,5 tisíce. Ekvivalent i kedžime ryby z Bluefjordu. Jestli chápeš, o čem mluvím, tady jde o tu myšlenku. Jo, takže celá řada mých investic poslední 2 roky jde do takovýchhle věcí. To portfolio finančně roste stejně, já nejsem schopný to vlastně jako utratit, ale mnohem víc si všímám těchto věcí, kde můžu investovat možná nepřímo do svého zdraví. Takže to je taková jako permakultura versus rohlík, anebo lov harpunou versus rohlík versus to, co jsi schopný si koupit za ty prachy, kterých můžeš mít nekonečně. Ale pak vlastně není možný si koupit ten další level, tu další kvalitu. Je potřeba ta tvrdá práce a díky tvrdé práci je tam i smysl v tom životě. Bez tvrdé práce nepřicházejí ty hodnotné věci a nepřichází ani ten smysl v životě. Proto kupa lidí, kteří ten komfort prostě maximalizujou, tak potom vyhořejí a ten smysl v životě stejně nemají. Takže moje investiční portfolio je na záhoně v tuhle chvíli. Každá rostlina 3 až 5 dýní Hokkaido, to je dobrá výnosnost. Zasadíš semínko a vyrostou ti dýně Hokkaido, nebo brokolice, že? Na rohlíku brokolice 90 korun, 100 bio brokolice. Já mám ještě lepší než bio brokolici. Mám i for free. Jaká tam je výnosnost? Jasně, není to pasivní, musel jsi vynaložit nějakou práci, takový semipasivní příjem. Není finanční, ale je to velká investice do tvýho těla, do tvýho zdraví v podobě jídla. Takže takový rozšíření investičního světa. Další bod. Stejný jako to portfolio, stejně jako ta brokolice, je sociální portfolio. Investice do kmene, jinými slovy. Jsou akce MetalLearning.cz, které začaly vznikat poslední 2 roky a plavíme se společně teďka s chlapama na lodích. A přešli jsme Šumavu 120 kiláků, akce v Krkonoších na chalupě. Protože já znám kupu kluků, kupu investičních gurů v Čechách, v zahraničí, kteří ti budou radit, jak investovat a jak to je úžasný a mají 100 000 odběratelů. Ale když se jich zeptáš na otázku, hele Pepíku, kolik máš kámošů, co s nima děláš? 0. Jsou tam nějaký kolegové, spolupracovníci, spolumajitelé firem, ale kdo s tebou teďka může jít do Alp na 3denní trek s batohem na zádech se stanem? Chlapi často říkají opravdu 0. Vlastně lidi neinvestují do kmene. Sice mají krásný portfolio, tohle všechno je nádherný, ale nemají kolem sebe lidi. Sociální portfolio, takže to je další bod. Sociální portfolio, mít kolem sebe kámoše, prostě, kterém můžeš říct cokoliv, nemusíš se přetvařovat, děláte spolu chlapský, v tomto případě já jsem chlapský věci, síla, odvaha, mistrovství, čest. To je něco, do čeho investuju poslední roky a je to skvělý. A ty kruhy se rozšiřujou a já se pomalu dostávám do bodu, kdy mám problém si vybrat, s kým dělat co. Toho času je poměrně málo. Stejným způsobem investice do workoutu každý den, do 2 jídel každý den. Vnímám to opravdu stejně jako to portfolio. Má to mnohem větší hodnotu, než se podívat teďka tady, dneska je zrovna sobota, si otevřu nějakýho broukera, jestli to tam zrovna letí jako o 1,5% nahoru nebo dolů, je fakt jedno. Ale jestli jsem měl dneska workout, jestli jsem měl 2 kvalitní jídla, to jedno není. To je pro mě mnohem důležitější. Tak, paráda. Poslední bod tohohle dílu a opět takový jako docela hluboký bod. Potkávám kolem sebe lidi, kteří mají hodně peněz. Jsou schopní rozhazovat hodně peněz. Utrácet za cokoliv raketu prostě. Za auta, za hotely, za luxus. Částka nehraje roli. Nic není problém. Proč to tady zmiňuju? Protože velmi často, ve všech případech, co si dokážu představit, tak ty lidi mají jeden velký problém. A to je, že nedokážou vnímat subjektivně hodnotu ty konkrétní služby nebo toho produktu. Prostě hotel 10 000 za noc není problém. Ale otázka je, má pro mě ten hotel ty jeho jednotlivý prvky za tu noc, ta postel, ta koupelna, ten bazén, opravdu jako hodnotu 10 000. I když mám ty peníze, má to pro mě tu hodnotu. A tohle je něco, co u lidí často nevidím. Není problém koupit si Rollse nebo skvělý hotel za 10-15 000 na noc.
ale dokážeš opravdu vnímat sám za sebe, jaká je reálná hodnota pro tebe toho pokoje, který jsi pronajal za 15, toho, že máš střechu nad hlavou na dalších 8-10 hodin. Já se tomuhle věnuju už od dob, co jsem byl, myslím, v Maroku, kde jsme jako smlouvali o cenách. V kurzech máme praktickou techniku, urči si hodnotu čehokoliv sám bez ceníku. Jakou to má hodnotu pro tebe, aniž bys znal ceník, aniž bys znal tržní cenu, poptávka, nabídka. Udělej si to sám, podle toho, kdo seš, co jsi objevil, kdo seš, co chceš, co pro tebe má hodnotu. Jakou hodnotu jsi schopný vynaložit za to, že jdeš do hotelu a přespíš tam. Když jsem jel do Portugalska se žluťákem měsíc, tak jsem spal venku a měl jsem skvělý výhledy. V Pyrenejích 2200 metrů vysoko, na celý Pyreneje nikde nikdo z auta. Nebyl to úplný komfort, ale mělo to pro mě mnohem větší hodnotu, než být v nějakém Hiltonu Interkontinentálu, který jsem zažil během života celou řadu po celém světě. V 60. patře mrakodrapu v Šangaji. Být v tom autě, v tom klidu, v té přírodě. For free. Užít si to tam. Jasně, auto je komfort, auto je drahý, 1,3 milionu Mercedes, OK. Ale je tam i ten diskomfort, je tam ten zážitek, na který nikdy nezapomenu, protože pro mě měl hodnotu. A v tu chvíli se vlastně krásně utváří ten hodnotový systém toho, za co ještě zaplatit a za co ne. Pamatuju si, jak jsem zastavil někde ve Valence, ve Francii, bylo asi -1 stupeň, já jsem byl spocený ze švýcarských Alp, koupil jsem si hotel, já nevím, za 50 € noc, nějaký takový ten chain klasický, někde u dálnice. Čistý pokoj, super, 4 stěny, žádný výhled, nic OK, ale byla tam sprcha a ráno tam byla snídaně, dobil jsem si zařízení. To pro mě mělo hodnotu za těch 50 €. Jasně, mohl jsem si koupit hotel za 1000 € za noc. V tom finančním světě by to pro mě problém nebyl. Jenomže pro mě osobně by to nemělo tu hodnotu. Ty jednotlivé prvky by nedávaly smysl. A to je, co tenhle bod vlastně vyjadřuje. Že kolem sebe vidím dost lidí, kteří si sami za sebe nedokážou uvědomit, co pro ně má jako tu reálnou hodnotu. Takže na to můžeš pracovat taky. Kolikrát to je pak docela komický, protože se dostaneš třeba do situací, kdy seš jako v kruzích lidí, kteří vědí, že máš tu energii, můžeš si dovolit celou řadu věcí, ale ty třeba spíš v tom hotelu, já nevím, za 40 € prostě v Řecku. Nekoupíš si 5 hvězdu, protože to pro tebe prostě nemá hodnotu. Stejně tak pro tebe může mít hodnotu, já nevím, Porsche 911, ale můžeš spát v tomhle prostě hostelu 2hvězdičkovým s dalšíma 8 lidma v jednom pokoji. To se nevylučuje, je to prostě možný taky. Ale vybuduj si tenhle hodnotový systém, aby si věděl, co pro tebe hodnotný je. Ono se to bude měnit v čase samozřejmě, takže třeba 3 roky si užiješ hodnotného žlutého Mercedesa, další půl rok nebudeš mít nic a dalších 5 let budeš bydlet v dodávce. Jo? To je úplně OK, ale je dobrý vědět, co v tuhle chvíli pro tebe tu hodnotu má, co ne. Paráda. Zdá se, že jsem probral úplně všechno, co tady mám. Se ještě podívám jednou na všechny ty body. Jsem náhodou něco nevynechal. Myslím si, že jsem nevynechal vůbec nic. A kdybych něco vynechal, tak samozřejmě reaguj na tohle video, napiš mě mail a napiš mě do chatu na webu. A v tom příštím díle, možná v roce 2025, já nebudu úplně slibovat, že 25 bude další tenhle roční díl, a třeba v roce 2026, budu mít před sebou znova tyhle otázky a zmíním tam i to, co tě zajímá. Užívej, měj se krásně, uslyšíme se zase za nějakou dobu a nezapomeň, 1 lekce, 1 den, 350 lekcí v kurzech. Investiční kurz na tebe čeká taky, ten se týká celého tohohle tématu. Bez něj to nejde. Já tady samozřejmě teď nepopisuju ty hardskillové věci, ty technické věci investičního světa, který se naučíš, prostě je umíš, dokážeš se samostatně rozhodovat, ale už ty specifické věci, které se týkají mě po mnoha letech v tomhle světě. Měj se krásně, zdar.